Dobře. Takže teď se teda vrátíme k nám domů, vyšplháme na střechu a tam přejdeme na druhou střechu a snad nějak dojdeme k tomu chlapíkovi. Doufám, že se teď už nezasekneme nikde, respektive já se budu opravdu pozorně dívat. Hodně pozorně, ano. Nahoru. Tak a přejdeme to teda. The plank leads right over to the apartment building where Joe was working. Jsem čekala teda něco akčnějšího, ale dobře. To byl takový pohled, že no. Dobře, asi na to nebyl úplně rozpočet. O sakra. A nestřílej. A nebo... A ahoj, já žiju jako by tam naproti. Já mu řeknu, že nestřílí. Don't shoot. I'm with the beats. Prove it. A mám dokázat, že jsme jakoby s ním, takže... Jo, takže nějaké prostě věci z minulosti, že jsme hodně chlastali jako dítě, nebo byli jsme hodně opilí jako děti. A takové věci, tak to zkusíme. I drank a lot as a kid. Oh, I shoplifted all the time. I got really good. Yeah, but there's more, isn't there? No. I hopped a freight with Dale. Dale, the wheelman. This was before I met my husband. I was living with cousins in San Jose in a tiny house between two orchards. You were a peach. That's what Joe said. I'm not convinced you're a peach. I ran away from reform school. Why were you in reform? Jsme utekli ze školy. A měli jsme nějaké jakoby zlé, špatné přítele, anebo moje rodiče. Ne, že jsme utíkali prostě z domu asi. My parents fought a lot. I ran away for days. They split up, got back together, broke up. My mom died. My dad? Máma mi umřela. Where he is now. Nevím, kde je teď. Okej, táta. I kind of had a crack up. I had to go to court and testify against my cousin's dad, but they let him off. The jury wouldn't convict. My dad's side of the family, they weren't good people. Okej, občas mám pocit, že ta ženská se v těch lžích opravdu vyžívá. I had some bad boyfriends. I was with a sailor. We stole a Pontiac and drove to Santa Cruz. My mom called the cops on us. You were talking about Dale. Pamatuju si, jak jsem poprvé potkala Dale'a. Mluví se mi líp bez toho, aniž bys mi mířil zbraní do ksichtu, anebo někdy jsem nepotkala někoho, jako je on. Nebo jako jeho. No, tak řekneme třeba, jak jsme se s ním poprvé potkali. I remember how I first met Dale. Dale worked as a brakeman on the Southern Pacific. I was selling tickets at the end of the line. Beautiful. He read me poetry every time he came through. You were overwhelmed. I never met anyone like him. We, dated for a while, and then he said he knew this cat in the city he thought I would dig. I think he was trying to give me the air. It worked. I met Joe and I fell for him the moment I saw him. Tell me how you met. Joe phoned me up. Details, exact quotes. Tady ty pěkce detaily. He said Dale gave him my number and I said, I'm dying to meet you. He asked me to meet him at Baker Beach by the bridge. I said I could fall in love with that voice. Got it. Keep going. I can see that first moment when I saw him. Image me. Joe was sitting on a bench with three other guys. They looked tough. There were seagulls in the air. It looked like they had an argument or were in a jam. Joe looked at me a little sideways, like he was waiting for something or someone. He didn't know if it was me. He was kind of tapping his leg up and down impatiently. When I remember it, it's like he was the only one in the light. Everything pointed toward him, and I thought, hey, I gotta get him. And that's the end of my chapter. Koukám, že toho má napsaného opravdu, opravdu hodně. No každopádně tady týpek je nějaký posedlý tím psaním, vypadá to, že ani nespí.
Dokonce u toho stojí, to nechápu, jak může vydržet. Ještě u toho pozuje, připomíná mi trochu Tarantina. Tak, já nevím, podíváme se, co tady máme. Oh, nějaké pilulky. They're empty. No, prázdné. That would be a fun trip. Never had time or money. Mapa Ameriky. I'll just borrow this. A co jsi z toho vzala, nějakou knížku? Ha? It's got a stamp inside from the lower depths. Boosted, probably. Okay. Asi nový přírůstek do knihovny nebo tak něco? I don't have time to read. Another reason why I'm antsy. He shot it to shreds. Dobře. Lednička. Hold it right there. What? Oh. I told you my life story and you still don't trust me? I only trust my own stories. Aha, takže on věří jenom svým vlastním příběhům, to není dobré. Then you probably know the passphrase too. Passphrase? Joe said only someone who knows the passphrase can open the phrase. Nějaké jako heslo? Já nevím, jaké heslo. No tak jako můžeme odzkoušet, co tady máme, ale já pochybuji, že to bude něco z toho. Joe by nám měl dát teda nějaké heslo nebo prostě nějakou frázi, která by měla tady týpka přesvědčit. Moonlight picnic? Joe loved that book. I think it's drivel. Sorry then. Hands off that fridge or I'll put you down. Guess I need Joe's passphrase. Yep. Dobře, takže tohle to nebylo. Can you talk? Sure, go. Trumpet news. Mám jakoby tenhle ten pocit, že ty, můj manžel a ta lednička tady jsou nějak propojeni. Ohledně mého příběhu, mluvme o tobě, aby jsme to trošku změnili. A jakoby ať si dává bacha, ať po nikom nestřílí. Let's talk about you for a change. Píšeš prostě všechno, co tady teďka říkám. Jak se sem dostal. Můžu jakoby si vzít nějaký poem, prostě kus asi textu pro můj časopis. Can I get a poem for my magazine? Take whatever gives you a chill. To vážně? Dobře. Are you writing down what we're saying now? Yep, I can't sleep till I finish the novel. How long have you been here? Not important. All that matters is the work. I gotta write a million words. Dobře, týpek je fakt posedlý psaním. How did you get here? I've been squatting in buildings all around the beach. Joe needed a guardian. This place has power, so I stayed. That chapter's done. Let's move on. Proč jakoby prostě typ vašich jakoby autorů nesnáší ženské? Why do you beat writers hate women? I love women, but you can make men do anything. I've heard enough. Ohledně mého příběhu? About my story. Pojedu do Mexika a byla jsem jakoby prostě většinou posledního roku ožralá a jak ten příběh skončí, no to by mě zajímalo. How's the story gonna end? You speak any languages? Some Italian and I guess some Cantonese. Mluvíme italsky. Stick together and you can live anywhere. Yeah? You're the first person who thinks we might make it. Že je to první osoba, která si myslela, že to zvládneme. I was basically drunk all last year. Good. Go. My husband's on the rock. He'll be 50 when he's free. Oh. Our best years gone because I think of what happened in this room. Jak to prožívá? I got till the end of the month to untangle my life. Then I'm dead or reborn. Yeah. Okay. Pojedu do Mexika. I'm going to Mexico. Cheap beer, low rent, warm weather. You can always run away from your troubles, right? You got it. You should keep a journal. I got enough on my plate. Okay. Enough about me. Tak,
No, zkusíme to s tou ledničkou. I got this feeling that you, my husband and that fridge over there are connected. Jako napsal jsi tam přesně to, co Joe říkal. Znáš jeho manžela a co je jakoby ohledně té ledničky, tak asi důležitého. Do you know my husband? No. We talked a lot here, but he's got secrets. I don't know him. Prý ho neznám. A lot of nights after fixing cars in the alley. We'd drink beers. He'd talk and I'd write. I never knew. What's the angle on the fridge? All I do is write and guard the fridge. Did he spill about his armored truck heist? Because he didn't tell me. Yeah, elliptically. He wanted money to open a repair shop. I told him not to. You don't want to get tied down. Ne, že prý ho nezná. Did you write down exactly what Joe said? Near the start of the scroll. I don't know if I want to read this. Někde na začátku. Ježišmarja, kolik let už tady píše, ty vole. The sex is too much. Some nights I think she's gonna have a heart attack. We jump at each other like animals. We're at the cafe. I say something to her or brush her hand, reaching for coffee, and she drags me home. Sometimes we don't make it inside. God, Joe, nějaké just tell him everything. Pikantnosti. Okay. Dobře. Well, I'll let you off the hook for now. No, tak ať se nesnaží, ať se jako spíš snaží někoho nezastřelit. Well, take care. Try not to shoot anyone. And write me a bittersweet ending. Zkusíme to ještě. Zkusíme ty jiné fráze. Tak co tohle? Christine is the most wonderful person I've ever met. That's the most likely phrase he'd say. Sorry then. Hands off that fridge or I'll put you down. Guess I need Joe's passphrase. Dobře, začínám mít pocit, že v té ledničce je něco, co se právě odemyká tím V klíčem, ale musíme k tomu mít teda nějakou tu frázi. A jak se k ní dostaneme, to teda netuším. Fidelio? Joe loves Beethoven. I for one think good old Ludwig's highly overrated. Sorry then. Hands off that fridge or I'll put you down. I need Joe's passphrase. Dobře, takže prostě nevíme teď. Absolutně nevíme. Co s ním budeme dělat? No, můžeme si asi vzít teda nějaký ten text. I'll take about 300 pages. 300 stránek? A nevadí mu to. No, to je tady všechno, takže to nic. A je tady teda ještě něco? Vypadá to, že nic. A počkat, ještě ten... Ještě ten psací stroj. Dobře, tak půjdem pryč. To je všechno. No. Máme u sebe tady. Tady ten text jeho. I bet the girls at lower depths would love to see this. She'll pay a lot for this. Dobře, takže to bychom mohli šoupnout té kočce tady v knihkupectví. A co tady ta knížka? No, tak to asi taky. Nevím, možná se tak dostaneme k nějakému zajímavému textu, ale... No, uvidíme. To máš. Oh, baby, uncorrected, raw, wonderful. Where do you find this stuff? I'm out of cash, but I'll give you credit for any book in the house. Deal. Fajn, takže zase můžeme si u ní jednu knížku vybrat, plus jí dám aj tohle. Interested in this? Oh, wow, the missing volume. Now I can sell the complete set. I'm out of cash, but I'll give you credit for any book in the house. Dobře, dobře. Deal. No jo, ale my jako máme vůbec nějakou knihu, kterou chcem. They're too common to be worth much. I don't think she'll let me. Besides, I'm on track for a bigger score. Mám to furt ještě nějaký jakoby v úzovkách kredit. I still got that credit, right? Jo. A to je tak všechno. Dobře. Takže asi musíme zjistit, co za knížky máme teda sehnat. I can't get much cash for them. Besides, I fence most of my stuff here.
I don't like ladders. Jo, to už víme, prosím tě. Tak a myslím, že jsme se opět zasekli. Kruci, co budeme dělat? The V key. V for Vivian, our landlady. Tak zkusíme jít zpátky za Vivian. Třeba z ní ještě něco dostaneme, jako nevím. Případně pak do kavárny zase. Ne, už jsem to asi po 50. A bohužel nic. Tady prostě jako nic není, já nevím. Jako jediné, co je tu zajímavé, je tady ten spodní šuplík, ke kterému nás ona nepustí, takže ji nějak musíme donutit, aby šla pryč, nebo já nevím. Ještě koukneme do kuchyně, jestli tam vůbec jde jít. That's over. Nejde, nejde. Stále můžeme jít tady do parku. Já zkusím prvně tu kavárnu. Caffeine. No, vidím, že chlapci to furt ještě nevzdali. Hey, tomato. Let's go to Mexico. I haven't been south of Opravdu teď do Mexika nepůjdeme, hele. Tak půjdeme za otcem, budeme ho obtěžovat, můžeme to zkusit. Třeba z něj dostaneme něco nového, i když teda nevím, jako nic z toho, co jsme udělali, by ho neměl ovlivnit, takže asi ne. I need some information from Joe. Could you ask him for me? I can't. I guess you'll have to wait for the next monthly visit. May the Lord bless your confused mind. Maybe you should have some more tea. Ne, prostě mu nemůžeme nic vzkázat, ani se od něj nic dozvědět. Musíme si počkat měsíc na další návštěvu. To asi nepůjde, hele. Tak zkusíme Mickeyho klub, ach jo. Zase ten Mickey. A bohužel tady nic nového. Nového není. That's it for now. No thanks. Jak se mám zbavit, jak ho mám uspat, nebo co s ním mám udělat? The combo to Mickey's safe, according to B. If the warden signs it, Joe gets out of solitary. Počkat, možná bysme mohli té Vivian zaplatit vlastně ten nájem tím, tou nahrávkou. To mě nenapadlo. Protože to je vlastně jakoby věc, co můžem udělat, ale předtím to z nějakého důvodu nešlo. A teď, když máme teda potom rádiu, což byla velice důležitá věc, tak teď snad už by to teoreticky jít mohlo a my bychom se mohli dostat k tomu jejímu šuplíku. Ale pravděpodobně to tak nebude a já se to budu zase půl hodiny motat. Prosím tě, ženská. Už si to vem, ano? Not yet. Kroci! Ještě ne. Tak jak ji mám odlákat, Himmel? Not time to turn the page yet. Teď mě napadlo. Když ona se věnovala tomu psaní, té kaligrafii u ní, nemohla by sfalšovat ten podpis. To by šlo, ne? Jako vlastně věc na ní jsme vyhrabali, tam ten takový ten plátek, co nějak jakoby dokazoval, že pracovala s tím druhým týpkem, tak kruci, mohli bychom toho nějak využít, ne? Zkusíme jí dát tohle. Get that away from me. I got too much stuff already. Tak počkej, tak zkusíme tohle. This form needs the warden's signature. I need the warden's signature to copy. Then jo, umí to. Jasně, ona nám to sfalšuje, to mě nenapadlo, kruci, nál. Na, to máš. His signature looks tired. Looks like an old dragon. He must have a sad life. Starý drak. Give me a minute, Christine. Musí mít smutný život. Jo, ona nám to snad... Ona nám to podčarnula, no to je výborné. Here you go. Everyone will think the warden is releasing Joe from solitary. Ježíš, ty jsi super ženská, super ženská, super, díky moc. Máme zpátky tu pozvánku. Hej, počkej,
No vlastně ona nám teď jako k ničemu nebude, pokud se povede ten útok. Ten únik, ale... Nebo útěk. A, počkej, můžem s ní promluvit? Nemůžem. Dobře, tak jdem. Jdem to dát tomu Masonovi, nebo jak se jmenuje ten týpek, co je v Mickeyho klubu. A snad už se někam posunem. A kam to jdu? Jo, do klubu. Tak, tady je Mason. Nothing I could do. Big colored guy, but a good mechanic. I can work him to death and he doesn't complain. Jo, takže já to na něho musím dát. Wow. Don't tell me how you did that, lady. I just appreciate it. Thanks. Treat that mechanic decent, okay? I got a soft spot for convicts. Fajn, tohle se nám povedlo. Tím pádem vlastně Joe propustí z ty samotky. A můžeme za něj chvilku hrát. Guess you got some guardian angel. The warden signed you out of solitary early. Open up on three. Super. Tak a nás to vrátí asi ke Christine, anebo jsme furt u Joe'a. Jsme u Joe'a, dobrý. Doufám, že po nás nevyletí ten blondiák zase, ten Pipe. Tak zkusíme tady pokecat teda s Henkem. Joe? 15 years ago, I had a plan to get out. I'm too old, but you might make it. But before I give it away, I need something from you. Cash or pills? Co? I won't give up my plan for free. Potřebuje peníze nebo pilulky. A řekne nám, jaký měl on plán před 50 lety, když chtěl utéct. Samozřejmě asi nevím, jestli bere v potaz to, že za těch 50 let se tady to hodně změnilo a ta stráž bude asi o něco bystřejší a budou mít na to jiné vymoženosti. A co mu dáme? Teda, počkej, peníze máme vůbec? Jo, jsou tady, schované v cigaretě. Peníze nebo pilulky? No já myslím, že určitě ještě platit budem. Já zkusím ty pilulky. Dostat se do nemocnice. Someone loosened a window 20 years ago. Repaired it with fake bolts. It's right there. You can see it. Which window? Memory's a little soft there. Old age. Počkej. Tamhle nahoře? Time will tear it down eventually. I can't reach that window from here. No, takže se tady mohlo prostě neuvidíme. A ještě tady je Bumpy, tak pokecáme s Bumpym. I'm on hunger strike. They denied my parole. Give me something to eat, I might talk. Chce jídlo, to je vůl. Je to k jídlu, je to k jídlu. Dáme mu to. Přece nevím, kde jsme to vzali, ale hlavně, že to máme. I never said that. You know about the Spanish dungeons? They run under the cell block. You can practically get to the water's edge. It's blocked off. The guards never check there. To zní zajímavě. I better stay around Hank and Bumpy for now. If I want to get off this damn rock, I need to know what they know. Fajn, takže se z nich budeme snažit dostat co nejvíc. Tak předpokládám, že mezi nimi budeme přebíhat jak idioti, aby jsme toho z nich dostali co nejvíc. Well, hurry up, I got other buyers. Cash or pills? I won't give up my plan for free. Počkej, to jako podruhé ti něco mám dát? Ježíš, to se natne. Ward room 3. Now I remember. I'm not gonna fit. Pokoj 3. True. You are a bit bigger than me. Then you'll need a bar spreader. No, to jsem. Does someone have a bar spreader? Don't know. They're metal though.
Hard to get it through the snitch box. Takže, co to je teda s tím oknem? A co potom, když se jakoby v tom nemocničním okně? Doufám, že tvůj plán je tak dobrý, jak říkáš. The key is get into the hospital. Get a nice long stay so you got time to work. Someone loosened the window 20 years ago. Repaired it with fake bolts. It's right there. You can see it. Okay. What's after the hospital window? Climb up to the roof from there, then cross here. Vyšplhat na střechu. Heavy fog. Get down to the Spanish dungeons. A ty myslíš, že na té střeše nikdo nebude? Then what? Get out around the south end of the island. Bring a rope. Protože mít nějaké strážné, tyjo, ve věznici, tak šoupnu i někoho na střechu. Takže říkáš, že tady jsou v podstatě čtyři cesty z ostrova, kde Gaspipe pracuje a myslím, že to chápu. For two, you gotta dress like a guard or a soldier. That's not gonna work for you. Another takes a big team, and I hear you work alone. Other people are trouble. Jo, takže... You said this project expires? That was just salesmanship. Takže ty první dva způsoby, jak utéct, by byly, že bychom museli být převlečení buď jako strážný nebo jako voják, což v našem případě asi úplně nepůjde, protože jsme pravděpodobně dost netypický tady vězeň a každý by nás poznal, nebo by jsme se do toho nevešli, nevím. A ten třetí způsob je, že by jsme na to potřebovali obrovský tým, spoustu lidí na spolupráci a to tady asi taky nehrozí, asi to nemáme moc lidí, kterým by jsme mohli věřit a zvenku věříme jenom té Christine. Takže nám nezbývá nic jiného než ten čtvrtý nenápadný způsob sami. Zeptáme se, kde pracuje teda Gaspipe. They fired him from dock detail. Maybe the powerhouse. Zeptám se na to, hlaď mi toto nesvítí. Were you even listening? Climb up to the roof from there, then cross here. Get down to the Spanish dungeons. Get out around the south end of the island. Takže dostat se do nějakých španělských stok nebo nevím čeho. Zkrátka do nějakých chodbiček. A pickup. A boat out there, if the fog will cover. At least a car on shore. You got a wife on the outside, right? How can I send a message to my wife? Can't help you there. Everyone I knew outside is long gone. Kroci, my to nemáme ale jak té ženě vzkázat, no. What about co voda? I got to the caves once, but the water was too cold. Which caves? Je studená, no. Along the edge of the island. Me and another fella hid in the caves for 2 days. They declared us dead at first and said we drowned. I wish we'd held out. Eventually a patrol boat saw us. They tacked on 20 more years. I think I got it. Hope your plan's as good as you say. My life depends on it. And probably my wife's too. The route's good. Guaranteed. How'd they get you? No fog to cover my swim. Some things you can't control.